Ahoj, já jsem Robert a vítám vás v dalším 13 dení, které je ve znamení květiny, nebo i slunce. A v tomto čase, který bude trvat od 4. května do 16. května, se můžete zaměřit na oslavu svého života. Je to velmi příjemné období, kdy se máte zaměřit na to dobré, na své nejvyšší ideály a ty se snažit přinést do svého každodenního života. Co se týká západní klasické astrologie, tak jsme stále v období býka a proto se můžete zaměřit především na oslavu svého těla. Takže na tělesné úrovni hodně tančete nebo choďte na masáže, radujte se ze svého fyzického těla, hodně o něm mluvte hezky, neříkejte, že jste tlustý nebo ošklivý, ale snažte se na sobě nacházet to pěkné. Pokud jste nespokojený se svým tělem, tak víc cvičte, choďte do přírody, můžete zkusit běhat pravidelně, protože běh vám pomůže jednak upravit vaši postavu a zesílí partie, které normálně nepoužíváte. Tak i milostný život může být pro tento čas velmi, velmi příznivý, můžete objevovat kouzlo intimity a oslavovat tak svoje tělo. Co se týká pracovní oblasti a mysli, tak se zaměřte na své myšlenky. Zkuste se zaměřit na to, jakým způsobem o sobě smýšlíte, jak smýšlíte o svých kolezích, o svých přátelích, o lidech kolem vás. Pokud je hodně pomluváte nebo se zaměřujete na to, co je špatně, tak se zamyslete nad tím, jestli by to nešlo změnit, protože každá myšlenka a každá negativní myšlenka, kterou vy produkujete, vlastně ovlivňuje i vás, takže si takhle škodíte. Takže zkuste nacházet teď v tento čas, těchto 13 dní, na lidech to pěkné. Uvědomte si, že každý má nějaké silné stránky, které je dobré podpořit, takže se nezaměřujte na to, co je špatně, ale zkuste se zaměřit na to, co je na těch lidech hezké, v čem jsou silní a nebojte se jim to říct. Pokud sami zjistíte, že o sobě nemluvíte hezky, tak je čas, abyste změnili své myšlenky, abyste o sobě mluvili přívětivěji, abyste k sobě byli laskavější. Takže zkuste pracovat s afirmacemi, ale jen dávejte pozor, abyste při práci s afirmacemi k sobě byli upřímní, protože pokud si budete až moc lhát, tak byste mohli mít sklony k schizofrenii, protože vlastně budete si říkat něco jiného, než opravdu cítíte, takže to chce postupně volit myšlenky, kterým můžete věřit. Takže když budete úplně bez peněz, tak neříkejte, že jste bohatí, ale můžete říct, že jste se rozhodli do svého života přivolat hojnost. Jo? A aby ta věta byla v souladu s tím stavem, ve kterým zrovna jste, pokud bude hodně daleko od toho, kde zrovna jste, může vzniknout rozpor a pak můžete být nešťastní z toho, že afirmace nefungují a jsou vlastně k ničemu. Není to tak, stačí, když se s nima naučíte pracovat a naučíte se přijímat stav, ve kterým zrovna jste. Takže žádná myšlenka, která se ve vašem vědomí objeví, není špatná, dá se změnit a to postupně. Co se týká vašich vztahů, tak nastal čas, kdy je dobré právě se zaměřit především na lidi, kteří se umí bavit, kteří se zabývají třeba nějakým uměním a umí se ze života přirozeně radovat. A pokud vy sami třeba se necítíte šťastní ve svém společenském životě, tak zkuste tuto společnost změnit, nebo zajděte se svým partnerem, nebo s dětmi, nebo s rodinou někam do divadla, na nějakou komedii a dívejte se třeba doma na komedie a hledejte radost ve svém životě. Zároveň si uvědomte, že znamení květiny a slunce je znamení, které propuje lidi s předkami. Jo? Takže to, jaký jste měli vztah třeba s prarodiči nebo s rodiči, může velmi silně ovlivnit váš vztah k nynějším partnerům nebo k kolegům v práci nebo k zaměstnavatelům. Takže i přesto, že vaši předkové už nežijí, tak je dobrý čas je uctít a zaměřit se třeba na různé osudy lidí, kteří byli za vámi
a poučit se z jejich příběhů a vzít si od nich tu sílu. Když nemáte vyrovnaný vztah s rodiči, může vás neustále něco v duši trápit a podmiňovat a tím pádem vlastně můžete si ubírat svého štěstí a nebudete žít ve své síle. Takže uctěte své předky, své rodiče, poděkujte jim za to, že vám dali život, ale zároveň určitě neschvalujte jejich hříchy. Zkuste je napravit svým vlastním příkladem. Co se týká oblasti ducha, tak nastal krásný čas, kdy je dobré jít na různá setkání, kde jsou tance, kde můžete oslavovat život, kde můžete oslavovat to, co je na tom životu krásné. Takže v tomto čase se zaměřte především na ten sluneční princip života, oslavujte slunce, slunce vám dodá síly a zkuste najít především to slunce uvnitř sama sebe, protože každý je tím svým vlastním sluncem svého života a měl by nacházet radost uvnitř sama sebe. Takže vám přeju, ať najdete radost, ať najdete lásku, ať dokážete přinášet ty vyšší ideály ze své duše do tohoto života praktickou formou a nezaměřujte se na to, co je zlé a špatné, protože to tady bude vždycky.